Já, pánové, dneska jsem si včera jednu levu, šla jsem to zadu a že mám prvního, mám toho, jo, potom mám toho s obličkami, potom mám dalšího s obličkem, jo, a teda ještě potom takovýho, a to ještě nejvšechno, potom mám toho a tady ten tajný vlastně barevný jsem ho koupila, víte? Tak, čau. Já, pánové, dneska jsem si včera jednu levu, šla jsem to zadu a že mám prvního, mám toho, jo, potom mám toho s obličkami, potom mám dalšího s obličkem, jo, a teda ještě potom takovýho, a to ještě nejvšechno, potom mám toho a tady ten tajný vlastně barevný jsem ho koupila, víte? Tak, čau.